Možná někoho z vás zaujalo, že vlastně prvním tématem, kterým se v celé té řadě univerzit, vlastně několika desítek univerzit budeme věnovat, je aplikace OneNote. Ten důvod je poměrně prostý, je to kvůli tomu, že OneNote je vlastně naprosto ideální aplikace pro dělání zápisků, poznámek, příprav do hodin, může vlastně nahradit klasický papírový sešit a převést ho do elektronické podoby, takže vlastně i z toho důvodu já jsem připravil ten OneNote jako první, protože pak do toho OneNoteu si můžete bez problémů dělat zápisky z těch jednotlivých večerních univerzit a mít je samozřejmě vždycky k dispozici. Já už bych se teď podíval přímo na vlastně nějaké základní informace o té aplikaci OneNote. Věřím, že teda všichni vidíte, kromě toho, že mě slyšíte, vidíte i obrazovku a aplikace OneNote je již poměrně dlouho součástí sady Microsoft Office, už od verze 2003 zhruba byla součástí právě tohoto kancelářského balíku a je tomu zhruba tak 2 roky, kdy se ta aplikace oddělila, respektive ona zůstala i nadále součástí, ale zároveň byla oddělena a poskytnuta jako zdarma vlastně samostatná aplikace. To znamená, že OneNote vlastně ve verzi 2016 můžete mít všichni zdarma na všech školních počítačích, na všech domácích počítačích, případně na všech třeba i firemních počítačích a podobně, což je samozřejmě skvělá věc, takže třeba i když vaše škola používá, dejme tomu třeba starší verzi Office, tak ten OneNote může mít vždycky nejnovější s těmi nejnovějšími funkcemi, o kterých já budu dneska tady ještě mluvit. Velkou výhodou je to, že samozřejmě OneNote, jak jsem říkal, je kompletně zdarma, ale velkou výhodou je i ta jeho multiplatformnost. Protože pokud budeme používat OneNote jako sdílený sešit, sdílený elektronický sešit, tak když ho chci pak používat ve třídě a máte třeba ve třídě naplánovaný koncept Bring Your Own Device, tak v tu chvíli samozřejmě se vám asi nesejdou všechny žáci ve třídě a budou mít tablety nebo telefony z Windows, nebo s iOS, nebo s Androidem, ale bude to dost namícháno. Najednou samozřejmě v tu chvíli může vystat problém, že vy potřebujete aplikaci, která ale bude podporována na všech těch 3 platformách. A někdo navíc bude mít telefon s tím systémem, někdo tablet, a tak samozřejmě může nastat nějaký problém. Tady pak vidíte vlastně v rámci celé té aplikace, respektive té stránky, je tady seznam těch platform, kterou OneNote podporuje, takže klasická desktopová aplikace Windows ve verzi vlastně OneNote 2016, nejnovější verze, dotyková nebo verze uspůsobená pro dotykové ovládání, která je třeba ideální na ty menší tablety, verze pro telefony, verze pro klasické Macy, pro iPady, iPhony, Androidy, pak nějaké další speciální jako webová verze, Chromebook verze, pro zařízení Amazon a takový doplněk na dělání výstřižků. Jinak třeba OneNote je podporovaný i třeba na hodinkách Apple Watch a dalších, takže doopravdy ty poznámky můžete mít s sebou kdekoliv. Další obrovská velká výhoda toho je, a já vlastně využiju na to i ten obrázek, který je tady nakreslený dole na té stránce, že primárně veškeré data, která tam budete ukládat, tak můžete mít uložený někde v cloudu na internetu a je pak vlastně jedno, z jakého zařízení nebo na jakém zařízení pracujete nebo kam ty data ukládáte, protože ono tady o ukládání dat ani skoro nemůže být řeč, a to z jednoho důvodu prostého, protože aplikace OneNote je první z aplikací sady Office, která u sebe nemá tlačítko uložit. Jo, ono to automaticky ukládá ty informace, takže nemusíte nikde hledat uložit. No a obrovskou výhodou toho je, že pokud třeba vy si tady na standardním počítači vytvoříte svůj první nějaký poznámkový sešit, vytvoříte si sešit pro dělání příprav nebo pro zápis příprav a budete chtít tam udělat nějakou přípravu, tak samozřejmě uděláte a ona se automaticky uloží na OneDrive do vašeho úložiště. Pak přijdete domů, zapnete notebook a aniž byste cokoliv dělali, tak jakmile si pustíte OneNote, tak ta verze, na které jste pracovali třeba ve škole, tak se automaticky tam nahraje a vy vlastně hned máte tu verzi před sebou. Připravíte si nějaký ty věci na tu přípravu a podobně a pak třeba druhý den
jdete ráno do práce, jedete třeba vlakem, tak si ještě na telefonu pustíte OneNote, opět automaticky se vám se synchronizuje ta poslední změna, kterou jste třeba doma večer na tom tabletu nebo na tom notebooku udělali. V tu chvíli vlastně vy to vidíte na tom telefonu také. A pak třeba, když tam najdete nějakou chybu a upravíte to na tom telefonu, tak samozřejmě opět jakákoliv úprava se zaznamená do toho úložiště OneDrive a v tu chvíli je to vždycky uloženo tady. To znamená, že pokud byste i jakékoliv z těch zařízení ztratili, rozbilo se vám, prostě prodali byste ho, cokoliv, tak nemusíte samozřejmě se bát, že o ty data přijdete, protože oni ty data budou pořád uloženy na tom úložišti OneDrive. No a pak třeba, když v tom vlaku uděláte nějakou tu změnu, pak přijdete do třídy, jenom rychle vezmete tablet, zapnete tablet, pustíte třeba projekci na plátno, tak v tu chvíli, ale jakmile pustíte OneNote na tom tabletu, tak opět ta změna je tam rovnou vidět, to znamená odpadá takové to přeposílání poslední verze té přípravy, odpadá takové to nošení po fleškách, abyste nezapomněli na to, kde prostě jste tu úpravu chtěli udělat. Prostě máte jedno jediné místo a jedno, z jakého zařízení k tomu se připojujete. Což je teda samozřejmě obrovská výhoda a tohle co dělá ten OneNote tím jedinečným, že právě jednak ty data máte vždycky zálohována a že je máte vždycky všude aktuální. Zároveň se zeptám, jestli z vás třeba už někdo OneNote používáte a samozřejmě pokud budete mít kdokoliv z vás dotaz, tak se rovnou ptejte a jestli se chcete na cokoliv k tomu OneNote zeptat, než se podíváme na ty konkrétní kroky, tak určitě do toho chatu napište vaši otázku. Tak, tady vidím, že už někdo ve výuce používá, nebo některé z vás tady, kdo jste připojeni, tak samozřejmě známe i osobně, tak vidím, že plno z vás určitě ty OneNote používá. Pojďme se podívat teď na tu aplikaci přímo jako takovou. Já jsem tady záměrně ukážu první vlastně možnost, jak vytvořit nový sešit nebo ten poznámkový blok. A vy, když už dáváte vlastně soubor a nový, tak si můžete vybrat, kde ten soubor bude uložen. To znamená, vidíte, že automaticky se nabízí OneDrive, protože doopravdy to ukládání v tom cloudu tady v tom případě smysl má. Můžete mít jiná webová umístění, někde v síti, na SharePointu a podobně. Případně samozřejmě, pokud chcete z nějakého důvodu, prostě ať je to třeba fakt hodně pomalý internet a tak dále, tak samozřejmě můžete to mít uložený lokálně, ale říkám, tam je ta nevýhoda toho, že samozřejmě, pokud to máte uloženo lokálně, tak je potřeba ty data nějakým způsobem zálohovat, protože když přijdete o to zařízení, nepřijdete o ty data. U té rychlosti toho internetu se nemusíte bát toho, že by vám to nějakým způsobem zásadně zatížilo tu internetovou linku při tom neustálém kopírování a odesílání, protože se samozřejmě při nějakých těch změnách nekopírují nekopírují celé ty poznámkové bloky, ale jenom ty poslední změny, které tam byly provedeny. To znamená něco přidáno, něco odebráno, ale samozřejmě se nekopíruje celý ten sešit, což zase šetří tu internetovou linku a dělá celé to používání rychlejší. Ta filozofie té práce toho OneNote je taková, že vy vlastně máte tady poznámkové bloky. Vidíte, že já jich tady mám několik, znám běžně uživatele, kteří jich mají třeba několik desítek a ono to vypadá jako hodně ořezaný Word, třeba když se na to podíváte tady na první pohled. Nicméně ten zásadní rozdíl je v tom, že tady vlastně je ta hierarchie trošku jiná, že tady nemáte stránku, ale máte tady jednotlivé oddíly a v rámci oddílu máte pak jednotlivé podstránky. To znamená, já si tady klidně můžu udělat nějaký poznámkový blok, který se bude jmenovat školní sešit a tady teď budu mít třeba předměty, které vyučuji. To znamená, bude tady třeba matematika, bude tady třeba angličtina, bude tady třeba zeměpis a tak dále. Ale já třeba, když budu mít třeba třídní učitel a zároveň tady budu chtít mít třeba informace někde, nebo ve OneNote skladovat informace od rodičů, nebo o rodičích, o žácích a tak dále, tak si nemusím dělat nový školní sešit. Ale udělám si tady třeba další záložku administrativa a vlastně sem si budu psát informace o těch jednotlivých třeba dětech, kontakty na rodiče a podobně. Protože samozřejmě vy to můžete mít někde v e-mailech, ale ono pak najít někde v tom e-mailu ty věci, když to můžete mít pohromadě, je samozřejmě dost velký rozdíl.
No a já tady v rámci té administrativy třeba tady můžu mít seznam žáků, jednoduše, tak jak znáte prostě z Wordu, z PowerPointu a tak dále, si vložím tabulku, sem si dám seznam žáků. Dobře, dál v té administrativě budu chtít mít třeba, dál v té administrativě budu chtít mít třeba kontakty na rodiče, tak přidám další stránku, dám kontakty na rodiče. Dál třeba víte, že budete chtít mít tam třeba skeny souhlasů rodičů s focením žáků, což víte, že je dneska asi jakoby víceméně rutina, která se dělá na každé škole. No tak si tady vložím zase třeba souhlasy rodičů. No a sem si můžu přidat jednotlivé ty soubory s těmi souhlasy těch rodičů. A já si je sem můžu vložit buď jako takzvaný výtisk, to znamená, že se mi sem vloží přímo ta naskenovaná stránka, já ji rovnou vidím, anebo jako přílohu, kterou tam můžu pochopitelně kdykoliv přidat. Takže doopravdy je to snadné a vy pak, když prostě budete potřebovat souhlas rodičů, uživatele nebo žáka, nováka, tak ať jste na jakémkoliv sešitě, tak uděláte administrativa, převedete se na souhlasy rodičů a tady si ho najdete. Samozřejmě pokud by těch informací tady pak bylo víc, tak funguje pochopitelně i zde kompletní prohledávání všech těch stránek, podstránek, oddílů v rámci toho daného sešitu, případně i napříč těmi sešity. Takže tohle je ten základní rozdíl. Nicméně samozřejmě ten OneNote se dá použít na plno dalších zajímavých věcí. Dá se použít i třeba na matematiku a to z toho důvodu, že vlastně vy si třeba v rámci zobrazení můžete klidně tady v rámci linkování stránky zobrazit třeba čtverečkovaný papír. Mnoho učitelů třeba přemýšlí nad tím, jak na projektoru zobrazit čtverečkovaný papír. Máte třeba projektor, který svítí na keramickou tabuli, takže cokoliv, co já pustím na tom projektoru, tak mi svítí na keramickou tabuli, kam já můžu samozřejmě dopisovat něco fixkou, no tak namísto toho, abych složitě řešil nějakou mřížku a podobně, tak si pustím OneNote a udělám si tady mřížku. Teď tam můžu samozřejmě různě kreslit, buď myší, pokud nemám dotykové zařízení, nebo můžu samozřejmě, pokud mám pero, tak můžu prostě různě kreslit to, co potřebuju. A velkou výhodou je to, že vy samozřejmě některé ty informace, které já tady teď mám, tak právě tam dokreslovat nemusíte, jenom tam probídnete třeba ten základní obrazec a ty děti už pak vemou tu fixku a ty informace tam dokreslují. Ale jak jsem říkal, hlavně můžete mít tady ten křížkovaný nebo čtverečkovaný papír. Pokud byste nechtěli, aby vlastně při tom promítání byly vidět všechny tyhle věci okolo, tak OneNote tohle také umí, protože já třeba, když tady budu mít zeměpis, budu mít tady třeba téma Austrálie, teď si sem budu chtít vložit nějaký online obrázek a samozřejmě spousta učitelů právě dělá si už přípravy jenom ve OneNoteu, nedělá je v PowerPointu, nedělá je třeba ve Wordu, protože samozřejmě pak je to různé to přepínání těch zdrojů a tak dále. Tak si udělá, a vím jako o spoustě učitelů, že si udělá prostě takhle hezky předpřipravené materiály a místo prezentace používá ten OneNote, protože tady vlastně můžete mít na jedné obrazovce tabulku, sken souboru jako jeho výtisk, jako přílohu, excelovskou tabulku, můžete vkládat standardní obrázky, online obrázky, hypertextové odkazy a tak dále. Můžete tam mít třeba nějaký online mediální soubory a další věci, rovnice, matematické a tak dále. No a pokud byste právě nechtěli, aby vlastně jakoby tady na tomhle sešitě, kde pak budete mít informace o tom, že hlavní město je Canberra a tak dále, tak aby děti viděly ostatní ty věci okolo, tak tady je pak vlastně tlačítko zobrazení celé stránky a vy to nepromítnete pak na tu stránku tímhle způsobem nebo na to plátno, přes ten projektor, ale promítnete to tímto způsobem. Jo? A to v tu chvíli samozřejmě ta prezentace zase vypadá trošku jinak, že to není puštěno jenom i jakoby s tím prostředí té aplikace, ale máte to pochopitelně fakt jako prezentaci ze vším všudy. Tou největší výhodou je fakt to, jak říkám, že když najednou skončíte téma Austrálie, třeba nějaké 6. třídy a jdete učit Pythagorovu větu do matematiky, tak nemusíte kompletně přehazovat nějaký soubor, nemusíte otebírat úplně jinou prezentaci a podobně, ale jenom uděláte to, že tady kliknete na matematika, tady samozřejmě bych měl asi téma Pythagorova věta, no a v tu chvíli
jsem zase hned na matematice, kliknutím, jedním, dvěma kliknutím. A vy vlastně pak veškerou tu zálohu řešíte pouze na úrovni jednoho souboru. Pokud byste chtěli, tak vy samozřejmě můžete ty informace, které tady máte, tak můžete nějakým způsobem exportovat. Můžu exportovat celou stránku nebo jednotlivou stránku, nebo celý oddíl, nebo celý poznámkový blok a vidíte, že běžně jsou podporovány ty standardní formáty, jako je Word nebo starší verze Wordu, PDF a podobně. To znamená například, když já tady budu mít hezky připravenou jako učitel stránku a informace o Austrálii a budu to chtít dát k dětem pak jako třeba k nastudování, tak samozřejmě jedna varianta je elektronicky, varianta druhá, když bych to chtěl použít třeba v nějaké papírové formě, měl bych tady nějaké třeba i otázky a podobně, no tak to můžu rovnou třeba vytisknout, můžu to exportovat do PDF, nasdílet někomu, těch možností je samozřejmě plno. Takže to jsou věci, které ten OneNote umí a které on umí za vás vyřešit. Jak jsem říkal, ta práce jinak s tím je hodně podobná, to znamená standardní práce se schránkou, formátování textu, formátování nadpisů, přidávání nějakých značek, tagů a tak dále. To jsou věci, které asi běžně znáte. Podobně jako věci týkající se vložení objektů do toho OneNoteu. Velkou právě silnou stránkou je to, že kompletně můžete do toho OneNoteu kreslit, takže já když budu mít i takhle udělanou nějakou přípravu, tak stejně pak můžu vzít třeba tušku a říct tak tady vidíte australskou vlajku a kdo mi poví, co je tohle a podobně. To znamená, že vlastně i když třeba nemáte interaktivní tabuli, která podporuje pero, tak díky i obyčejnému počítači s klávesnicí a s myší, anebo nějakému dotykovému zařízení nebo dotykovému zařízení s perem, můžete vlastně tu interaktivní tabuli udělat víceméně z jakéhokoliv projektoru. Je tady pak i nějaká historie těch jednotlivých úprav, klasické revize, které znáte, a pak ty možnosti zobrazení, takže i třeba barva stránky, můžete mít třeba klasické linky, takže na výuku psaní taky ideální věc, a další věci, třeba formát papíru, nějaké šablony těch jednotlivých stránek, takže tohle se všechno se tam dá změnit. Co se týče OneNoteu, tak já jsem zmiňoval už i v té pozvánce nebo tady na tu večerní univerzitu, že OneNote samozřejmě podporuje plno doplňků. Některé z nich jsou přímo od Microsoftu, některé z nich jsou třeba nástroje třetích stran. Každopádně ty doplňky umí dost podstatným způsobem rozšířit funkcionalitu OneNoteu a asi ten nejzajímavější pro školní prostředí, který můžete vy využít, je doplněk poznámkový blok předmětu. Ten doplněk poznámkový blok předmětu najdete opět na stránkách Microsoftu na adrese onenote.com. Já ji tady teď pošlu i do chatu. Ten doplněk je pochopitelně zdarma a umí právě, nebo je primárně určen pro učitele, pro pedagogy, pro školní prostředí a umožňuje plno prostě zajímavých věcí. Tady třeba vidíte vytváření, vedení interaktivních školních hodin, nějaká spolupráce a podobně. A my si teď ukážeme, tady pak je dole ten odkaz na to stáhnutí a i tady nahoře najdete také. Takže tyhle věci tam můžete najít a používat. Jakmile si ten doplněk stáhnete a nainstalujete, tak se vám tady udělá právě tenhle nový tady doplněk, nebo tenhle nová karta. A tady je pár zajímavých nastavení, které můžete i hned začít využívat. První věc, když bych jako učitel začal vlastně využívat OneNote pro výuku, tak určitě bych chtěl, aby ten OneNote používali i děti. Protože děti samozřejmě dneska ty zařízení poměrně dost často nosí do školy, některé školy mají i přímo koncipovaný vlastně, nebo koncipovanou výuku v rámci Bring Your Own Device, to znamená, že si nosí své vlastní zařízení a jak jsem říkal, je víceméně jedno, jaké to zařízení ten žák má, protože na všech těch zařízeních si ten OneNote nějakým způsobem spustí nebo zobrazí a vy samozřejmě pak nějakým způsobem chcete ty materiály s těmi dětmi sdílet a zároveň jim ty sešity vytvářet. Nicméně představte si situaci, že přijdete teď právě třeba na začátku září do třídy a řeknete, tak děti, teď si vytvoříme, každý z vás si vytvoříme
jeden nějaký poznámkový blok. Tak samozřejmě vy 30krát musíte zajistit nebo ohlídat, aby si ty děti vytvořily bloky. Pak následně oni musí dát do těch bloků vám sdílení nebo práva pro sdílení, aby vy jste do nich viděli. Vy potom zase musíte jim dát do nějakých svých vlastních oddílů právo pro sdílení, aby zase oni si mohli třeba brát ty výukové materiály od vás. Takže těch kroků, které byste takhle museli udělat a ohlídat, aby tohle všechno bylo nastaveno, je neskutečně mnoho. Tady vy můžete udělat jednoduše to, že kliknete na tlačítko vytvořit poznámkový blok předmětu. A vlastně jediné, co se teď stane, je to, že se otevře webová stránka, kde zadáte název toho předmětu, pro který chcete ten poznámkový blok vytvořit. Takže já bych tady napsal třeba zeměpis 8a. A tady už vidíte, že ten OneNote za vás automaticky vytvoří nějaké základní oddíly. Vytvoří prostor pro spolupráci, kde učitel může upravovat obsah a studenti také, proto se to jmenuje prostor pro spolupráci. Pak je tady automaticky knihovna obsahu, kde učitel může upravovat obsah a student si může jenom prohlížet, což je logické, protože já jako učitel chci do té knihovny toho obsahu dávat materiály, ale nechci, aby studenti nějakým způsobem to měnili nebo mazali. A pak se každému ze studentů vytvoří poznámkový blok, kde učitel může ho upravovat, jako standardně vidí do sešitů a případně i ty sešity samozřejmě upravuje papírové, tak může upravovat i elektronické. A tady potom student, každý z nich může upravovat svůj obsah, ale pochopitelně nevidí ty jednotlivé sešity těch ostatních studentů. Takže já když kliknu na další, tady taky taková zajímavá věc, třeba v některých předmětech je vhodné, když tam třeba mají přístup víc než jeden učitel, tak tady můžete přidat i nějakého dalšího učitele. Můžete tady přidat další jména studentů, takže já tady například, když přidám kolegu Jardu a přidáme tam třeba ještě, máme třeba Petra. Stačí nám asi jeden. Tak a tady vidíte, že můžu navíc ještě distribuovat nebo upravit v těch jednotlivých prostorech pro studenty, v těch sešitech, tak jsou tady podklady, poznámky k předmětu, domácí úkoly, kvízy, ale vy si tady můžete přidat třeba nějaké svoje ještě další, jo, takže tady bude třeba hry, jo, a podobně. Dám další, tady teď už je vidět náhled toho, jak to vypadá, to znamená poznámkový blok učitele bude vypadat tak, že bude mít tady zeměpis 8a, má tady prostor pro spolupráci, má tady knihovnu obsahu a vidí ty sešity těch jednotlivých studentů. No a student, když si to otevře, tak vidí tady prostor pro spolupráci od toho učitele, kde bude moct i zapisovat, vidí tady knihovnu obsahu, kde bude moct jenom číst a vidí tady pak jenom svůj, ten jednotlivý sešit, kde má ty oddíly, které jsme tam nastavili, včetně těch nových, to znamená včetně toho oddílu hry. No a když dám vytvořit, tak v tu chvíli se začne ten OneNoteový poznámkový blok vytvářet. No a všechno to, co my jsme tady nastavili, co byste doopravdy v rámci klasického OneNoteu nastavovali hodně dlouho s těmi studenty, když třeba ten OneNote vidí poprvé, tak tady je během několika vteřin, maximálně desítek vteřin vytvořeno a vy rovnou pak ve OneNoteu to otevřete a můžete s tím pracovat. No, vidíte, že to můžu otevřít rovnou ve OneNoteu jako v klasické aplikaci, můžu to otevřít ve OneNoteu online, to znamená v internetovém prohlížeči a jsou tady pak samozřejmě nějaké další informace k tomu. Takže já když dám otevřít ve OneNoteu, tak během chvilinky se mi otevře zeměpis 8a a načtou se veškeré ty oddíly, které jsem tam nastavil. Ono samozřejmě ta první synchronizace trvá nejdéle, přitom se synchronizuje kompletně všechno, ale jak jsem říkal, veškeré ty další oddíly už se potom synchronizují jenom ty jednotlivé změny. Tady vlastně ta změna je úplně ta počáteční, protože se nám synchronizuje kompletně všechno, takže tady i vidíme pak ikonku té synchronizace jednotlivé, která ještě probíhá, takže jenom počkáme chvilinku, než se to se synchronizuje a podíváme se pak, co se s tím dá dělat. Tak, počkáme teda chvilinku na tu synchronizaci a než se nám dodělá, tak už vidíme, že už tady naběhla. Tak vidíte, že je tady vlastně knihovna obsahu
A jak bylo řečeno, tak to jsou materiály, už je tady i vlastně i pro učitele, který ten manuál vidí poprvé, jsou tady rovnou předpřipravené české texty, to znamená, jakým způsobem to může fungovat. Jsou tady prostory pro spolupráci, to je vlastně ten prostor, kam můžou, nebo jeden nebo více uživatelů může přidávat ty informace najednou, prostě můžou tam pracovat všichni. No a pak tady vidím ty jednotlivé sešity těch studentů, jo, takže oni tady zatím nic nemají, ale já pak, když budu chtít kohokoliv prostě se podívat na ten jeho sešit, tak je tady uvidím, kliknu na toho žáka, otevřu třeba jeho domácí úkoly a tady vidíte, že už dokonce i Jarda něco dopsal. Já rovnou můžu do toho jeho sešitu i třeba něco vypisovat, můžu třeba mu tady dát za to jedničku s hvězdičkou, jo, ten žák to rovnou uvidí a samozřejmě můžu s tím pracovat dál, jak potřebuju. Jak jsem říkal, vy jako učitele máte kompletní možnost toho přidání toho textu a těch dalších poznámek do těch studentských sešitů, takže ta spolupráce tam je opravdu možná ve velké míře. Co ale poznámkový blok předmětu vlastně umí, tak teď jsme si vlastně ukázali to jedno jediné tlačítko a vidíte, co vlastně všechno dokázalo. Já pak případně, když třeba do té školy nebo do té třídy přijde nový student, tak jednoduše můžu přidat nebo odebrat studenty, přidat nebo odebrat učitele, po případě spravovat nějaké svoje poznámkové bloky, pokud jich mám více. Ale co je asi úplně nejzajímavější je to, že vy můžete vlastně tady distribuovat jednoduše informace do těch jednotlivých oddílů těch studentů a zároveň od nich pak vybírat třeba ty domácí úkoly. Takže například, když já budu chtít mít OneNote pouze jako nástroj pro výuku něčeho a to výuka něčeho bude nástroj Sway, tak tady vlastně už předpřipraveno v rámci těch poznámkových bloků jsou nějaké informace ve Sway a já třeba dám tady teď těm dětem úkol, aby si to nastudovali. Tak já nemusím teď tohle nějakým způsobem tady složitě označovat, dát Ctrl+C a tak dále, ale dám distribuovat stránku, to znamená tu stránku, kterou teď tady vidím, a studentům ji chci distribuovat do domácích úkolů. A aniž bych cokoliv dělal, tak vidím zároveň, tady vidíte, že vlastně Jardovo sešit má tady teď tučné označení, to znamená proběhla tam nějaká změna a vidíte, že v domácím úkolu, který je taky tučně, přibylo automaticky Sway ve vzdělávání. Dokonce vidíte, že Jarda tady doopravdy interaktivně odpovídá, takže vidím tady ty jednotlivé vstupy a já tady vlastně ve Sway ve vzdělávání mám tady jednotlivé informace. A já jim třeba teď řeknu, aby nějakým způsobem třeba zaškrtli, které ty informace se jim líbí nejvíce. Můžu to tady klidně dopsat, to znamená, tady třeba napíšu ještě domácí úkol, označte pro vás nejzajímavější funkci Swaye a nechám to být. A uplyne třeba týden, uplyne třeba prostě 14 dní, než máme další hodinu informatiky a já si budu chtít před tou hodinou informatiky zkontrolovat, jestli ten žák má splněný domácí úkol. Tak varianta 1 je ta, že já můžu procházet ty jednotlivé oddíly těch studentů, to znamená, tady bych kliknul na Jardu, domácí úkol, Sway ve vzdělávání, vidím, že tady ještě označeno nic nemá, takže úkol asi neudělal, ale když si představíte, že bych měl tímhle způsobem procházet třeba 30 těch jakoby jednotlivých oddílů nebo těch jednotlivých stránek, tak asi tušíte, že to je dost jakoby dlouhá práce. Proto je tady pak položka zkontrolovat práci studentů a já vlastně tady můžu kliknout buď rovnou na ty domácí úkoly a vidím tady, když bych těch studentů měl víc, tak vidím tady stránku Sway ve vzdělávání a vidíte, rovnou se mi zobrazila ta stránka vlastně u Jardy ve Sway vzdělání a dokonce vidím, že Jarda na tom domácím úkolu zrovna dělá. No a těch studentů, kdybych tady měl 10, tak se mi tady zobrazí 10 a já vlastně si u všech jenom tím proklikáváním bych jednotlivých studentů zobrazím tu danou stránku. Možná se divíte, jakoby, proč tady je zkontrolovat práci studentů a vlastně mi to otevře jenom tohle okno a nikam mi to neskopíruje. No, protože samozřejmě každý kopírování navíc znamená navyšování té vaší, nebo toho vašeho původního sešitu a když si představíte, že vlastně po každém zkontrolování domácího úkolu
by se vám o tu velikost toho domácího úkolu krát 30 navýšila velikost toho sešit nebo toho poznámkového bloku, tak samozřejmě to není úplně ideální. Když už to jednou v té elektronické podobě mám, tak je mnohem jednodušší nechat udělat odkaz, než abych to nějakým způsobem jsem jakoby kopíroval. Takže tímhle způsobem vlastně vy jednak zadáte domácí úkol, to znamená, že rovnou to těm studentům do toho oddílu domácí úkol nakopírujete a když si to chcete zkontrolovat, tak si vyberete, že vlastně chcete kontrolovat třeba oddíl domácí úkol, po případě tady pak v rámci i více poznámkových bloků si můžete vybrat jednotlivé studenty a zkontrolovat je takzvanými křížovými odkazy. Tak, zeptám se, jestli má někdo tady k tomhle doplňku, k téhle funkci. Tak, tady... Tak, dotaz ohledně známky a zadání známky, tak tady bych měl k tomu asi dvě věci. Jedna věc je ta, že předpokládám, že OneNote, respektive sešit studenta, nebude asi jediné místo, kam budete zadávat tu známku. To znamená, že když si do jeho domácí úkol napíšete jedničku, tak pak v pololetí, když budete dávat známky z toho předmětu, tak asi nebudete kontrolovat tyhle jejich jakoby oddíly a kontrolovat, co tam bylo za známky, takže to si budete psát buď někam do Excelu nebo do nějakého matričního systému. Varianta druhá, pokud byste to chtěli nasdílet, tak samozřejmě můžete si tady v rámci těch jednotlivých knihovny obsahu, kde můžete vy zapisovat a studenti jenom vidět, tak si tady klidně udělat další oddíl, který se jmenuje, nebo další podstránku, který se jmenuje třeba známky a tady si uděláte jednotlivou tabulku těch studentů. Opravu obsahu úkolu. Jasný, já už tady vidím. Tak vy jednak, když tam na tom pracuje víc studentů, nebo víc uživatelů, tak je vlastně tady i značka. Vidíte, že vlastně já jako teď v roli Microsoft jsem tady udělal změnu 23.10. ve 20:45 a když se podívám třeba do Jardovo poznámky, tak tady vidím, že Jarda udělal poslední změnu v 18:28, jo? Takže vy vidíte, kdy naposledy do toho někdo zasáhl, takže tímhle svým způsobem se to dá dělat. Po případě varianta druhá, že to budete kontrolovat, nebo můžete to dělat tím způsobem, jakože ten obsah si klidně i nakopírujete, ale říkám si, asi tímhle svým způsobem bych to úplně nedělal, protože zbytečně se jakoby k sobě myslím, aby pak to nemohli změnit, takže tohle se mi přijde asi jako nejjednodušší. Samozřejmě dalo by se nastavit i to, že oni budou mít někde v nějakém oddílu právo pro zápis, pak jim ho seberete, ale přijde mi asi jednodušší prostě případně, když jim dvakrát, třikrát ukážete, že jsou tady tyhle časové značky, tak tímhle svým způsobem to můžete jednoduše dokázat, že oni do toho zasahovali i potom. Takže tady, co se týče té funkcionality zpět, tak právě jakoby není, jo, protože ono to pak zase kopíruje ty jednotlivé. Pokud byste chtěli řešit práva změny, tak vy můžete případně, varianta jedna je ta, že můžete tady dávat nějaké hesla třeba na jednotlivé oddíly, že třeba pak najednou byste to zaheslovali. Varianta druhá je, že tady na tlačítku sdílet máte možnost nastavit sdílení, ale většinou tady to pak nastavujete na úrovni sdílení celého toho oddílu. Jo? Takže jakoby ten OneNote, respektive ten poznámkový blok předmětu není dělaný tak, aby se tam ty informace jednotlivě kopírovaly a odebíraly ty práva, protože je to opravdu primárně pro učitele všech předmětů. Jasný, že ajťákovi, když tady teď ukážu, že na pozadí je někde SharePoint a v tom SharePointu to můžete nastavit, tak asi to samozřejmě problém nebude, ale ten OneNote a zejména ty poznámkové bloky předmětu jsou primárně myšleny pro učitele fakt všeobecně nebo všeobecných předmětů, to znamená co nejjednodušší použití, včetně právě jakoby z toho kontroly té práce těch studentů a podobně. Jinak v rámci těch poznámkových bloků předmětů jsou tady pak nastaveny, nebo je možné nastavit i připojení na různé LMS systémy, takže tady vidíte, je jich tady několik desítek,
počínaje třeba Edmodem, přes třeba samozřejmě nějaký LMS 365, Microsoft Classroom, Moodle, jo, a další, takže pokud byste chtěli, nebo Teacher Dashboard je docela ještě populární, takže pokud byste chtěli, tak i dá se napojit poznámkový bloky předmětů na různé LMS systémy, které v té škole využíváte. Takže tohle je taková druhá, nebo takový jakoby další z velkých funkcionalit OneNoteu, která je určena primárně pro školství. Třetí, kterou já jenom tady ukážu, že existuje, protože samozřejmě pro někoho může být zajímavá víc, pro někoho méně, tak je doplněk výukové nástroje pro OneNote aktuálně ve verzi preview, kdy vy můžete jednoduše, a je to primárně určeno pro žáky s nějakými poruchami učení, a zatím je to teda dostupné, respektive ten doplněk je v češtině, ale to rozpoznávání třeba těch textů a předčítání je zatím dostupné pouze pro angličtinu, takže je tady nějaké třeba zdokonalé diktování, režim čtení na celé obrazovce, umí to třeba rozpoznat i slovní druhy, slabiky a tak dále, ale jak říkám, zatím teda ve verzi pro angličtinu, ale doopravdy teď víme samozřejmě, že téma inkluze bude hodně aktuální v tom následujícím, v tom aktuálním teda teď školním roce, tak si myslím, že pokud budete mít jakoby za úkol řešit nějakým způsobem tu inkluzi a podobně, tak určitě ty výukové nástroje do OneNoteu je doplněk, který vám s tím pomůže také. Pokud někdo z vás už ten OneNote používáte delší dobu, tak samozřejmě a ty jednotlivé funkce, které tam jsou znáte, tak určitě asi chcete zase pokročit o něco dál. I pro vás mám tady připravenou některé další takové tipy a triky a to díky doplňku, který se jmenuje Fantastic. Najdete ho na adrese getfantastic.com a je to asi, nebo ne asi, ale nejpopulárnější a nejpokročilejší doplněk do OneNoteu, který tam umí přidat funkce, které třeba vám ve OneNoteu chybí, a které jste si ale třeba mysleli, že tam jsou, a teprve pak, když chcete využít, tak zjistíte, že tam překvapivě nejsou. Po případě dokonce, a to je na Fantastiku naprosto skvělé, vám je tam umožňuje i doprogramovat, a v uvozovkách myslím doprogramovat pomocí makra. Ten doplněk Fantastic, když se doinstaluje, tak vlastně udělá tady nějaké nové příkazy a vy tady můžete třeba mít nějaké příkazy na tabulky. Nebo asi standardní věc, kterou všichni známe, tabulky ve OneNoteu, tak není tady žádná funkce pro sčítání. Dobře, já když tady si teď udělám nějakou tabulku, budu chtít se číst, no tak jednoduše díky Fantastiku dám tady tabulka funkce, dám tady suma, automaticky mám sečteno. Jo, takže třeba pokud někdo právě chcete tyhle jednotlivé funkce rychle používat, Fantastic je na to úplně skvělý. Obrovskou výhodou je to, že ten Fantastic je založený na takzvaných makrech, to znamená, vy si tady pak můžete stáhnout několik desítek maker, které tady jsou a každé to makro znamená vlastně novou funkci. Jo, třeba typicky ve OneNoteu není najít a nahradit. Jo, funkce, která je ve Wordu, v Excelu, v PowerPointu a podobně, tak prostě z nějakého důvodu zatím ve OneNoteu není. Tak vy si tady můžete jednoduše stáhnout to makro najít a nahradit. Ono se stáhne vlastně takhle stránka pro stažení, vy si to stáhnete, no a pak když to kdykoliv spustíte, tak máte standardní okno, kam zadáváte najít, za co zahradit a v tu chvíli prostě ta funkce je tam dodělaná. No a pokud byste pak právě chtěli, tak si, jako byste třeba pokročilí uživatelé, tak si tady můžete to nové makro, je to vlastně na základě nějakých prostě podmínek a for each, if a tak dále, tak to makro vytvořit sami, co vlastně má dělat. Jinak na té stránce toho makra je takzvaná právě stránka Macroland. A tady vidíte nejpopulárnější, tak třeba tabulka obsahu, jo, vygenerování obsahu, srovnávání stránek, vložení třeba kalendář, horizontální linky. Jo, a ty vidíte, že těch funkcí, které vy si můžete do toho OneNoteu doplnit, jsou fakt stovky. Jedna z nich je tady i ode mě. Já tady nechci zasahovat úplně do jiného
do jiného jakoby oblasti, ale jednou z nových funkcí ve Windows 10 je možnost snadného testování žáků, když tak informace o tom máme na našem facebookovém profilu nebo na Techneblogu pro školství, tak vlastně vy na tu aplikaci pro testování potřebujete z klasického hyperlinku udělat trošku speciální, tak tohle je aplikace, respektive makro, které to řeší. Jo, takže dopravdy můžete si ty makra udělat i sami a vypublikovat je sem a dát k dispozici i ostatním uživatelům. Takže tohle je ještě jako věc, která dost podstatným způsobem umožňuje rozšířit ten OneNote. A já bych tady pak ukázal ještě jednu poslední věc, a to je ta, že vy samozřejmě dost často něco můžete v tom OneNoteu hledat. Jo, to jsem říkal, že ta funkce tam existuje, ale může se vám někdy stát, že chcete něco najít, nemůžete to najít, ale víte přesně, kdy jste na tom dělali. Jo? Máte to někde v kalendáři, pamatujete si ten den, že byla nějaká porada a podobně, tak vy můžete udělat to, že si tady spustíte, a to je součást právě toho Fantastiku, spustí takzvaný One kalendář a ten vám ukáže, kdy jste na jakém oddílu dělali. Jo? Takže tady vidíte, že já vlastně tady mám přehled každý měsíc, kdy jsem dělal na jakém oddílu a tady třeba vidím, že dneska toho 6. září jsem tady dělal prostě nějaké věci týkající se prostě jednak práce, jednak tady pak třeba tu Austrálii a podobně. No já když tady kliknu a třeba na ty souhlasy rodičů, tak jednak vidím náhled rovnou, což je samozřejmě taky super, ale zároveň, když na to kliknu, tak se do toho oddílu rovnou dostanu. Jo, takže nemusíte to hledat i pouze podle textu, ale můžete to hledat i pouze nebo na základě data. No a samozřejmě tímhle způsobem pak najdete to, co potřebujete. Takže tohle je teda ta verze desktopová, ta verze uspůsobená spíš pro ovládání pomocí klávesnice a myši, ale samozřejmě můžete ji používat i na klasickém třeba 10palcovém tabletu, ale většinou v těch školách to funguje tak, že pokud ta škola má nějaké ty menší tablety, takže v tomhle standardním OneNoteu, v tom, já nebudu říkat plnohodnotném, ale tom desktopovém, kde máte těch funkcí více, protože samozřejmě se i ovládají lépe pomocí toho klávesnicí a myši, když je tam takhle hodně, tak si ti učitelé ty přípravy vytvářejí, po případě studenti si dělají zápisky. Já jenom tady zmíním ještě jednu věc, než dokončím to, co jsem chtěl říct, že vlastně my jsme se na to teď dívali celou dobu z pohledu učitele. Ale zároveň, když těm studentům řeknete, tak studenti budeme používat OneNote, tak oni si vlastně na začátku září tady dají předměty všechny, které mají v rozvrhu. No a pak, když učitel řekne, tak děti dneska budeme probírat zlomky, tak si předají stránku, napíšou si zlomky a dělají si poznámky. No a skončí hodina, jdou na angličtinu, budou probírat třeba přítomný čas, tak si udělají zase přítomný čas, dělají si zápisky. No a na konci té hodiny vlastně oni mají hotové ty zápisky a přepínají zase na další hodinu. A když to takhle dělají celý ten školní rok, tak na konci školního roku oni vlastně v tom OneNoteu mají zápisky ze všech předmětů a v rámci toho jednotlivého předmětu ze všech těch hodin a těch témat, které tam měli, a mají to všechno prostě v jednom souboru, nemusí přepínat mezi prezentací v PowerPointu, dokumentem ve Wordu a prostě dalšími různými typy souborů. Tady to mají vlastně dostupné takhle všechno najednou. Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že na platformě Windows existují dva ty základní verze OneNoteu, nebo dvě. Jedna z nich je právě ta, o kterém jsme se tady teď bavili, a druhá je ta verze dotyková, která vypadá zhruba takto. Která je o dost zjednodušená a je právě zjednodušená kvůli tomu důvodu, že vy na těch 10palcových tabletech asi těžko se budete trefovat tady na odrážky a ne na číslování, že tím prstem se tam jakoby trefíte poměrně těžko. Takže jak jsem říkal, ta filozofie té práce je dost často taková, že právě v tom velkém OneNoteu ty přípravy se dělají, ale v tomhle dotykovém OneNoteu se pak jakoby odprezentují nebo pomocí nich pak prostě vykládáte, protože tam neděláte často ty změny, ale jenom ukazujete, co potřebujete. A tenhle OneNote dotykový je dostupný také zdarma a je tady jedna taková, nebo těch funkcí víceméně do OneNoteu přibývá každý měsíc několik. A shodou okolností před pár dny přibyla do OneNoteu, si myslím si, hodně revoluční funkce, která vlastně doposud v žádných produktech Microsoftu nebyla. A ukážeme si, která.
Já tady budu chtít třeba zapsat pomocí tušky nějakou rovnici. Takže napíšu třeba 3x plus 7 se rovná 0. Označím tu rovnici a řeknu si, že s tím chci dělat nějaké matematické úpravy. V tu chvíli vidíte, že já tady si můžu vybrat akci, že chci tu rovnici vyřešit a já i hned vidím tady výsledek, že x se rovná minus 7 třetin. Asi ale kdokoliv z vás, kdo někdy učil matematiku nebo byl učen matematiku, tak víte, že matematikáři většinou nechtěli vždycky jenom ten výsledek, ale chtěli samozřejmě ten postup. No tak já si tady můžu nechat zobrazit i ty kroky jednotlivé, to znamená postup řešení té lineární rovnice a vidíte tady krok za krokem prostě popsáno, jak se k tomu výsledku dojde. Což je samozřejmě úplně skvělá funkce prostě pro studenty, kteří si chtějí procvičovat v rámci nějakých domácích úkolů, chtějí si procvičovat prostě tu matematiku, tak když jim to dá ta aplikace jenom výsledek, tak je to k ničemu. Ale pokud ví, co mají udělat, dokonce to mají napsané tady i česky ty jednotlivé popisky, nejenom ty jakoby výsledky, ale že i ví, co mají dělat, tak v tu chvíli samozřejmě ten OneNote získává úplně jiný rozměr. Jo, takže i pro výuku matematiky ten OneNote se hodí, jak jsem ukazoval na začátku, čtverečkovaný papír, zápisy rovnic, automatické rozpoznávání matematické rovnice a samozřejmě i výsledky, které tady najdete. Dotaz, kde se dá sehnat OneNote pro tablety, no tak, pokud se bavíme o tablety Windows, tak klasicky ve Windows Storeu, pokud se bavíme o iPadech, tak v App Storeu, pokud se bavíme o Androidech, tak v Google Play. A ten dotykový, přesně tak, jak jsem říkal, teď to je ten, o kterém mluvím, pokud teda máte na mysli Windows tablety, tak pro Windows 10 zařízení právě v katalogu aplikací Windows Store. Jo, takže tady vidíte těch plno věcí, anebo třeba chcete udělat na matematiku nějaké vzorce, dobře, tak já tady nakreslím třeba kolo, no ale víte, nebo elipsu, to je jedno, ale kdybych tady neměl zapnuto převést na obrazce, tak vypadá asi takto, to se mi asi děti vysmějou, že úplně to elipsa to není, nebo čtverec třeba, jo, tak automaticky to rozpoznává, co jste chtěli nakreslit za objekt a udělá to z něj prostě ten objekt, který potřebujete. No, takže i tyhle rozpoznávání toho kreslení těch obrazců automaticky umí udělat tak, aby to vypadalo tak, jak potřebujete. Takže virtuální hodina nám skončila. Byl takový jakoby na jednu stranu rychlý úvod do OneNoteu, na druhou stranu ten OneNote je opravdu hodně intuitivní aplikace, která, jak jsem říkal, je dostupná na všech platformách, takže nemusíte řešit to, že prostě polovina třídy nebude mít aplikaci, kterou jste si vybrali, protože ji mít bude a tady, jak jste pak viděli, tak dá se to využít napříč všemi předměty, matematika, angličtina, zeměpis a tak dále, pro uživatele, kteří chtějí nějaké pokročilé funkce OneNoteu, tak je tady dostupný doplněk Fantastic a pokud byste chtěli, aby vaši kolegové využívali ten OneNote i ve svých předmětech, které třeba nejsou informatické, nebo oni třeba nemají tak technické informace, tak určitě jim řekněte nebo nainstalujte poznámkový blok předmětu, protože tady vlastně jednoduše můžou vytvářet ten poznámkový blok pro celou tu třídu, nastavit ty oprávnění a začít s tím okamžitě pracovat. Co se týče pak vlastně té poslední části, o které já jsem mluvil, tak jsme si ukazovali dotykový OneNote a jeho nové funkce, automatické převedení tvarů na obrazec a zejména ta úplně nová funkce, která je asi týden stará, a to je právě to vypočítání těch matematických rovnic, včetně teda toho postupu. Takže to je taková ještě jakoby perlička, kterou vy v rámci OneNoteu můžete využívat. Já si neskutečně vážím to, že jste si udělali takhle čas ten večer, opravdu vybrat čas, který by se hodil všem, je občas problém, tak jsme prostě zvolili tenhle čas v rámci té 6. hodiny večerní. Já se s váma pro tuhle chvíli rozloučím, ale než se ještě úplně rozloučím, tak bych chtěl připomenout pozvánku na další akci, která se bude konat 20. září a budeme se bavit o
portálu Microsoft Education Community, což je stránka celosvětová společnosti Microsoft pro učitele. Je na ní zaregistrováno více jak 100 000 učitelů z celého světa, takže pokud hledáte nějaké učitele na spolupráci, materiály a tak dále, tak určitě se připojte. Další akce, kterou pro vás pak plánujeme, je 24.9. Je to trošku netradičně v sobotu, akce s názvem Hack the Classroom, kdy Microsoft, vlastně náš jakoby viceprezident pro vzdělávání Anthony Salcito, společně se svými kolegy dělá online stream, zajímavé akce. Je to vlastně největší online akce Microsoftu na světě pro první pololetí a my vlastně pro vás máme v Microsoftu na tu sobotu připraven i program, takže pokud byste chtěli, přijeďte, vemte své kolegy, je tam pro vás připravena večeře na střeše Microsoftu a plno dalších zajímavých aktivit, takže určitě se na vás budeme těšit. Akorát poprosím, pokud byste chtěli na tu akci, tak se určitě na ní zaregistrujte. Opět informace na našem facebookovém profilu v části události. A naše největší akce Microsoftu v České republice pro tohle pololetí prezenční je již tradiční roadshow pro školy, kdy budeme letos vlastně na podzim objíždět všech vlastně 14 krajských měst. To znamená, budeme rádi, když se tam s váma potkáme, ukážeme vám další novinky, konkrétnější, můžete si tam s námi osobně popovídat a opět zase informace buď na našem facebookovém profilu nebo na adrese www.roadshowproškoly.cz, takže opravdu těch aktivit jak online, tak prezenčních, víkendových, netradičních, tak prezenčních, standardních v rámci roadshow třeba máme pro vás připraveno mnoho a budeme rádi, když se s vámi uvidíme. Odkaz tady na ten webinář, respektive na tuhle